V Gajerových kasárnách se včera slavnostně otevřel parkovací dům Jana Gajera, který nabízí 284 parkovacích míst. V provozu je od dnešní 8. hodiny ranní. Tento dům Hradec Králové, řekl bych, zoufale potřebuje, protože parkovacích míst je velmi málo a zdejších zhruba 250 parkovacích míst je pro tuto lokalitu velkým přínosem. Věřím, že si najde tento dům své zákazníky, protože na radě města jsme rozhodli, že poplatek za parkování bude skutečně velice příjemný. Za první 2 hodiny parkování přes den řidiči zaplatí po 10 korunách. Za každou další započatou hodinu se budou účtovat 2 koruny. Za večerní či noční stání od 18 do 6 hodin se bude platit poplatek 20 korun. Do pátečního večera je ovšem parkování pro všechny zdarma. Provozovatelé chtějí dát řidičům čas na to, aby si mohli na nový parkovací systém zvyknout.